dnes znovu startuje v červeném čísle pro vedoucí závodnici disciplíny. Ore před 6 lety triumfovala vůbec poprvé v kariéře. Včera! Tak to je výpadek Petry Vlhové. Nebo to bylo všechno podle pravidel? Bylo to všechno podle pravidel, ale myslím si, že pro Petru dneska... No, určitě ta ztráta, co tam teďka vidíme, není finální, bude ještě větší tam. Ona se do toho pustila strašně po hlavě, samozřejmě závodnice jejího formátu, to se od ní dá čekat. Ale říkám, myslím si, že trošku ta podložka jí trošičku překvapila. Přitom v rozhovoru před prvním kolem Vlhová tvrdila, že je spokojená, že dnes se na rozdíl od včerejška jede ráno, to znamená podklad je tvrdší. Předpokládala, že do toho bude moci jít razantněji a zřejmě to se přesně Klálovým stilo. Přesně tak, ono se to stalo, uvidíme to určitě ještě ve zpomaleném závěru, přímo v pasáži. Počkejme na tu ztrátu, 2,95 na Mikaelu Šifrinovou. No, na druhé kolo to stačit asi bude, ale... Ale vítězství bude dneska velmi těžké. No, vítězství je bez šance v tuhle chvíli, to se nedá jinak okomentovat. Tady ona najela totiž už přímo, velmi přímo do té... Stihla to do té modré tyče, ano, v pořádku. Do té změny rytmu a jí se kdyby trošičku zasekly špičky o podložku, takže tam nebyla chyba nějaká jak kdyby od tyče nebo pod něco podobného, ale opravdu jí se sekly špičky o podložku. Momentálně docela dramatický souboj, hlavně o to, jestli se Petra Vlhová dostane nebo nedostane do třicítky nejlepších. Pojďme se podívat na tu její chybu. No, bylo to hodně těsné. Já bych chtěl ukázat to, jak je tenká ta hranice mezi skvělou rychlou jízdou a výpadkem nebo obrovskou chybou Petry Vlhové, nebo spíš smůlou Petry Vlhová. Tady bylo všechno v pořádku. Čtvrtá branka. Petra Vlhová to chtěla narovnat. Tady opravdu na maximální riziko v dvojbráně a potom přišlo to, že v tuhle chvíli jí spodní lyže prostě podklouzla trošku víc, než by čekala a ramena najednou jí spadla dolů. Tady měla velké štěstí, že jí to neotočilo, že se ještě udržela mezi brankami a že teď můžeme sledovat ten boj o to, jestli pojede druhé kolo, ale ta hranice je tenká, spíš si myslím, že tam nečekala, že ten měkký sníh jí ustřelí pod lyží a prostě jela to, co je zvyklá jezdit. Škoda pro Petru Vlhovou.